Zdravím tě, bratře, jak pokračuje pátrání? Zjistil jsem o svém nepříteli vše, co se dalo. Poděl se tedy se mnou o své vědění. Sibranda prý stravuje strach. Šílí, protože ví, že jeho smrt se blíží. Uzavřel vstupy do přístavu a nyní se schovává a čeká na loď. To věci poněkud zkomplikuje. Zajímalo by mě, jak se dozvěděl o tvé misi. Ti muži, které jsem zabil, všichni jsou nějak spojeni, ale Mualim mě varoval, že už o mých skutcích vědí. Měj se tedy na pozoru, Altaire. Samozřejmě, Rafiku, ale myslím, že jsem ve výhodě. Strach ho oslabuje. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Co jsem provedla? Elender Dieb, du wirst sterben! Nemáš tu co dělat. Odejdi. Dál ani... Dobrotivý bože, zabiják! Si vous apercevez, ne le laissez pas s'enfuir. Il y a un assassin dans les parages. Nech mě být, nic toho jsem neudělala. Líbe běžu, jsem! Mám spoustu zboží. Proč ne? Kam asi jde? Ty se mýlíš, pane Sibrande. Nikdy bych nenavrhoval násilí proti jakémukoliv člověku, zejména ne proti tobě. To říkáš ty! A přesto se tu za tebe nikdo nepostaví. Co mám teda dělat? Já žiji prostý život, milorde, jako všichni duchovní. Nesnažíme se na sebe poutat pozornost. Možná. A možná tě nikdo nezná, protože nejsi muž boží, ale zabiják, nájemný vrah. Nikdy. Nosíte stejné hadry. Jestli se odívají jako my, tak jen proto, aby vyvolali zmatek. Nesmíš se vzdávat. Nazýváš mě zbabilcem? Spochybuješ moji autoritu? Nebo se doufáš, že poštveš mé rytíře proti mně? Ne, já nechápu, proč mi to děláš. Neudělal jsem nic zlého. Nevzpomínám si na nějaká obvinění, která by tě nutila chovat se tak podivně. Skrýváš snad nějakou vinu, která by si žádala přiznání? Ale já nic nepřiznám. Zatvrzelý až do konce. Jak to myslíš? William a Garnier si důvěřovali až příliš. A zaplatili za to svými životy. Já tu samou chybu neudělám. Jsi-li skutečně muž boží, stvořitel se o tebe jistě postará. Kéž vede moji ruku. Zešílel jsi. Což pak se nikdo neozve, nikdo tohle nezastaví. Otrávil vás svým vlastním strachem a vidíte nepřátelé i tam, kde žádní nejsou. Zdá se, že přítomní sdílí můj názor. Co činím? Činím pro Akr. Buďte dál ostražití! Hlaste všechny podezřelé aktivity strážím! Pochybuji, že by tohle byl poslední z těch zabijáků! Zatracení bastardi! A teď zpátky do práce.
Blázen. Není potřeba. Odejdi.